Čau, já jsem Tomáš Lukáš, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude 7 výmluv, proč lidi nezačnou cvičit. Jdeme na to! První důvod je, že se lidi bojí a mají strach. Bojí se, že se jim tam třeba někdo bude smát, že se jim něco stane, že to nezvládnou. Jako druhou výmluvu a velice častou je, nemám čas. Ano, zavoláte kamarádovi, kamarád vám řekne co? Ne, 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 dneska nemám čas, dneska se mi to nehodí. Sakra, dopla zase, vole. To nejlepším. Trenér. No, čau Tome. Co pa potřebuješ? Jo, trénink? Hele, teď se mi to vůbec nehodí. Vůbec se mi to nehodí. Mám tady něco rozděláno. No, vidím to až do večera, fakt, hele. Nemám čas ani telefonovat už, fakt. Musím končit, hele, musím končit. Čau, čau. A jdeme hrát dál. Ty lidi se namotravujou. Máme tu třetí výmluvu a to je, nemám peníze. Cvičení přece stojí peníze, je tam spoustu supplementů a musím si zaplatit permici nebo vstup jednorázovej. Teď si musím koupit prostě ty drinky, jonťáky, musím si nakoupit hadry, abych pořádně lépe vypadal, abych prostě si nedělal ostudu, nemůžu jít ve starých prostě teplákách, že jo, to přece nejde. A tak dál, no prostě typická výmluva, nemám peníze. Kámoši mi říkají, abych začal taky cvičit. Jenže to stojí peníze. Mám já tady nějaký vůbec? Moc ne. To je permice, nějaký hadříky, aby mi to tam slušelo, že jo? Nějaký to sypání, bez toho to nejde. A do vejplaty je daleko. Já si musím koupit vlastně ještě ten karton cigaret, bez toho nevydržím. Nějaký ty lahváče na večer. A kámoš ještě slaví v pátek ty narosky. To chce dárek. Takže tu ten měsíc jsou určitě. Čtvrtá výmluva. Jsem línej. No ano, znáte to. Říkáte si, budu cvičit. Ale ještě chviličku počkáme. Ještě si chvilku schrupnu. Tak si prostě odpočinete. Lehnete, zavřete oči a... Nebudu spát. Chci cvičit. Chci cvičit. Takže na to, budu spát, to je lepší. Pátá výmluva, nemám dostatečnou motivaci. Prostě nemám ten motor, který by mě hnal. A pak to může vypadat třeba takhle. Na internetu je prý spoustu motivace, tak se na to kouknem. No, takhle nebudu vypadat ani za 100 let. To na to kašlu. Šestá výmluva, která je taky hodně oblíbená a hodně častá, a to je, začnu až zítra. Znáte to zase typicky, budem si zacvičit, jasně, ale až zítra, dneska se mi to nehodí, dneska mám moc práce. Ježíš, zase někdo volá, to je rozum. Trenér, no jo. Čau, Tome. Jo, dneska čověče, hele, byl jsem plavat už, za chvíli mám sraz s přítelkyní, myslím, že to hele nedám. Necháme to na zítra, jo? Na 6:00, hele. Přesně v 6:00 jsem tam. Měj se, čau. Takže až vám někdo řekne, že zítra, tak to znamená, jakože nikdy. 7:00, schválně, zkusím vám ji tak jako trošku zahrát, jo? Já už jsem na to moc starý, já už, co? To je necháme těm mladým. Jo, ten mladý náš, ten ať si jde zacvičit, ale já nemůžu. Já jsem na to prostě stará nebo starej. To bylo 7 nejčastějších výmluv, na které jsem tak jak narychlo přišel. Určitě těch výmluv je daleko víc a ty mi můžete psát do komentářů. Zároveň mi tam můžete psát, pokud jste se s nějakou z těchto výmluv setkali, napište mi to do komentářů, nezapomeňte hodit palec nahoru, odebírat kanál, sdílet video u svých přátel a já se na vás těším zase příště. Čau.